Mně to nakonec přijde jako dobrý, že jsme šli takhle jenom vlastně za barák. Posloucháte Čundr, sérii, která vyráží ven s mladými výletníky. Tentokrát jdu ven s Bárou, grafičkou, ilustrátorkou a milovnicí přírody. Dnešní Čundr se přitom ale neprochází po hřebenech hor, ani se nebrodí korytem řeky. Jde po kraji města. To v objevování těch míst, který máš někde blízko a který jsou vlastně takový na okraji zájmu, může být v něčem hrozně zajímavý. Je to, já jsem z toho samozřejmě úplně perplex. Já jsem se sem přivezl autem z Vršovic a jenom jsme zavřeli branku za takovou novou výstavbou a bum, a jsme dobře, tak jsme jakoby v poli, ale mně už to připadá jako samozřejmě jako velká divočina. Mára mě bere do Dalejského údolí. Na obzoru za námi se tyčí pražské paneláky a je slyšet hukot aut z různých výpadovek. Možná si říkáte, že tu nemůže být nic k vidění. Jenže jenom kousek od posledních pražských domů se v údolí ukrývá džungle. S Bárou na výletě řešíme samotu, samostatnost a taky bylinky. Hele, tohle si to úplně miluju, tyhle z ty bodláky. Já myslím, že se to jmenuje kulohlavec, ale tak nějak. A ty oni pak za nedlouho tak jako modře rozkvetou, úplně sítě modře. To úplně hrozně pěkná kytka. Pojď. Jaký to je, když les usíná? No. Jako, jako teď myslím, možná, že nemusíš popisovat, jako, jestli jde první spát jako kos, nebo pěnkava, ale jako co to dělá s tebou? To jsou hrozně těžké otázky. Ty jsi básník, víte, že... No já to taky někdy nevím, že jo, taky jako musím, tak si říkám, počkej, no, jaký to je vlastně, ale pak a někdy třeba zjistím, že to neumím přesně, že to neumím pojmenovat, že musím hrozně čekat, než zjistím, jako třeba jestli k tomu existuje výraz, jo, jako nebo... Jo, no chceš HLPčko. No jistě, samozřejmě. Hele, já jsem vlastně... To je hrozný, jak to řemeslo znáš. A tady toho právě kvete strašně moc. Teď před pár dnama jsem tady trhala tu třezálku. Mhm, ta je dobrá na úzkosti, ne? Jo, to je antidepresivní. Uh-huh. No a to právě souvisí s tím příběhem, co jsem ti chtěla říct. Jo. My jsme teda jako chodili s rodičima vždycky hodně. Tím, že oni byli trampové, tak jsme jako od dětství byli s nimi venku, takže to nějak jako byl už zvyk. Ale... tak pro mě byl takový jako velký zlom v tom, když jsem vlastně zjistila, že můžu jako jezdit ven sama. Že jsem začala jezdit jako se svým klukem a pak jsem si třeba hledala nějakou jako partu, se kterou bych takhle mohla jezdit ven a nějak to úplně jako nefungovalo. A pak ten můj kluk začal mít jako hodně málo času a já jsem byla často jako doma sama a furt jsem měla pocit, že teda jako musím jako čekat, až mě někdo vezme na ten Čundr. A pak si pamatuju, že prostě jednou jsem si, takhle bylo to v březnu, si pamatuju, a že jsem si řekla, tyjo, jako co to je za kravinu, a prostě se seberu a půjdu jako na ten Čundr sama a jako nebudu čekat na to, až se něco jako okolo mě vlastně stane, nebo až si na mě někdo udělá čas a vlastně mě to hrozně jako změnilo život, že To zní úplně strašně, že jo, ale byl to jako velký vlastně zážitek, jako jít sám, udělat si to, jak jenom ty chceš a být jako zodpovědný sám za sebe, jak mi přijde, že jsem tak jako to vzala prostě víc do dlaní, no. Hele, tady je fakt super výhled. Tamhle mají lidi koně, jak jsou ty maringotky. Vlak, motoráče. Zároveň jako bejt sám se sebou v tom lese, to je jaký? Nejseš vlastně různý, jako... No. To je hrozně různý, jako někdy ti to prostě... Jako někdy je to hrozně poetický a někdy ti to taky prostě jenom protože je vedro, prostě teče z tebe pot, strašně smrdíš a jsi prostě na že by si radši někde sedl a dal si pivo.
Jakoby to nechci asi jak přikrášovat. No a počkej, a pak, a pak se jako už nezvedneš a nejdeš teda někam záleží, do penzionu? Záleží, no, když můžeš, tak tam jdeš, ale někdy seš třeba prostě někde, kde je to fakt daleko a prostě tam nic není, no. Jako vzpomínám si na spoustu chvíl, kdy jsme se někam hrozně těšili, že pojedeme prostě někam nahoře a tam budeme prostě chodit 14 dní v úplný divočině a prostě hrozná jako romantika, tak. A jak jsem pak si nadávala, prostě jsem taková kráva, že jsem třeba měla jít radši do Chorvatska a se hnout na pláž, jo. Že prostě taky to není vždycky úplně jako jenom čistě nádherný. A... No, ale pak jsou vždycky ty jako chvíle, kdy, já nevím, jsi na těch horách, úplně kamkoliv se podíváš, do široka, do daleka, tak tam prostě jenom les a les a víš, že jsi prostě, já nevím, kolik dní třeba pěšky od nějaký civilizace nebo od nějakých lidských obydlí a prostě zapadá slunce do těch úplně nekonečných jako kopců a je to prostě, to je tam ten moment, kdy to strašně stojí za to. No a tady projdeme takovým tunelem do starého lomu nevyužívaného. Tam pak bude takový hodně strmý kopec. A ten půjdeme naštěstí nahoru, tak to neklouže tolik. Pro mě je hodně ten vztah k přírodě i o tom, že se snažím ji umět jako nějak používat. Jsem byla jednou v amazonském pralese a domluvila jsem se tam s paní v nějaký té vesničce. To bylo opravdu na místě, kde před náma byl jako naposledy běloch jako několik let zpátky jako jeden ojedinělej cestovatel. Takže tam ta... Myslím, že si žili jako hodně ještě po svém. No a největší zážitek z toho jsem měla, že mě a toho mýho manžela tam provázela po pralese jedna paní z té vesnice, kde jsme bydleli a pořád ukazovala, jako co se na co dá použít. To s tím si prostě natíráme paty, když je máme popraskaný, tohle je dobrý, když to rozmačkáš a šťávu té rostliny si natřeš na obličej, protože na tebe nejdou komáři. A ten úplně na mě jako dejchl takovej pocit toho světa, se kterým ona jako úplně srostlá. Ještě mě zajímá to trampství, jo, tak myslíš, že se vůči tomu nějak vymezuješ, nebo jsou věci, které tě na tom baví, že si připadáš jako tramp? Mně se na tom asi líbí ten minimalismus, že mi připadá, že ty oldschoolový trampy, jak to jako znám z toho okruhu okolo mýho táty třeba, takže toho fakt moc jako nepotřebovali. Jo. To se mi fakt líbí a že to jako vybavení nepotřebuješ mít drahý a že úplně jako s věcma, který každý běžně má, tak můžeš prostě někam vyrazit a být v přírodě celkem jak dlouho chceš. Že to bylo spíš jako o tom odhodlání. Tak to se mi fakt líbí, ale na druhou stranu pak někdy, jak třeba teďka je takovej docela jako velký, jak to říct, trend nebo moda, nevím, prostě, že některý lidi, kteří jsou starý jako já, mají hrozně rádi jako používat ty starý trampský bágly a prostě oni jsou hrozně jako nepraktický. Jo. Asi zároveň myslím, že kdyby můj táta prostě tenkrát jako měl nějaký lepší baťoch, takže by si ho jako vzal, protože prostě není to zase nemůžu říct, ale prostě by si vzal to jako nejlepší, co by měl prostě po ruce, ale nic lepšího prostě nebylo, tak si s tím vystačili a šli. Co by se z toho trampství mělo posunout dál a co by zůstat nemělo? No tak určitě je nesmyslný, když se z toho dělá takovejhle jako fetiš. To je určitě nesmyslný. A taky je podle mě nesmyslný právě to kastování, jak už jsem o tom mluvila před chvílí, že rozdělovat se na my a oni a my jsme ty prostě pravý trampové a tohle jsou hudy lidi a tohle jsou takový trampové a jiný trampové, to je jako věc, co mě fakt sympatická není. No. Prostě důležitý, aby každý po sobě uklidil to místo, kde spí, aby nezůstávali bordely v kempech a jinak ať si dělá úplně každý prostě, co chce. A to, co máme všichni společný, je to, že milujeme být v té přírodě a že
tam jako chceme být, i když není takový to jako úplně ideální počasí a i když není prostě jenom léto. To si myslím, že je důležitý, no. Jsou nějaký prostě nepsaný pravidla trampů, který se dodržujou i mezi lidma, nevím, 20 až 30? No tak jasně, tak na těch jako kempech je to celkem jako jasný. Musíš po sobě vždycky uklidit, musíš nadělat dřevo, aby když tam někdo přijde po tobě za jakýhokoliv počasí, tak aby to měl připravený. To je jako, to je prostě nějaká úplně základní slušnost, kterou by měl dodržet opravdu každý, neměl by tam nechávat odpadky. Když jsme třeba v zimě, se nám stalo, že jsme hledali nějaký srub u Máchova jezera a nemohli jsme ho vůbec najít. Pecko, co tam žereš? A pak jsme prostě šli spát pod převis, který jsme hledali už úplně jako za tmy ve sněhu s botama úplně promočenýma a plnýma prostě ledový vody. Přišli jsme pod převis, tak jsme byli jako secekramensky rádi, že tam před náma byli lidi, kteří tohle jako dodržejí. To myslím, že stačí, aby se ti někdy nějaká takováhle situace stala, už bys to nikdy jako neudělal jinak. Bylo tam nasekaný dřevo? No jasný, to je základ. Musí tam být chroští, musí tam být něco na podpal, nasekaný dřevo, nesmí tam být odpadky a musí to být nějak prostě poklizený. Hele, jestli máš teďka morál se trošičku prodírat, tak tady, když se prodereme asi 20 metrů tamhletou džunglí, tak tam je fakt pěkná jeskyně právě, možná, že i s kempem, nevím, kempovka tam není, ale je tam hezký ohnívky. Jdeme. Mám morál. No, myslím, že tohle vypadá jako docela takový typický kemp. No ale teď asi nemáš moc pocit, že jsme v Praze, víc? Ne. Hele, tady je nějaký lapač snů dokonce. Máš nějaký moment třeba toho trampu, jako toho výletu, toho čundru, který máš nejradši? Já nevím, třeba ten první, jako to, jak vystoupíš s tím báglem jako ven, anebo to, když se utáboříš, nebo to, když se ráno probudíš, jako je něco, co máš fakt nejradši? Já úplně hrozně mám ráda koupání, takže nejradši, když se někde koupem během toho, protože když už někde chodíš prostě pár dní jako splavený, tak potom někde jen tak jako vlíz do vody, to je úplně, to je fakt pěkný. A hlavně tím, že to jako člověk zaslouží, že ta prostě sprcha každý večer doma po práci jako není nikdy prostě tak takový zážitek, jako když prostě chodíš upocený s tím báglem. Pak mám hodně ráda ty ohníčky večer, a když se hraje na kytaru. To si myslím, že jako hodně typická věc, bez který by se to úplně neobešlo. Ale třeba když chodím na ty čundry sama, tak zaprvé já na nic jako nehraju a vlastně si často ten ohníček ani nedělám nějak. Vlastně ani nevím proč, ale většinou v tom lese jako jsem už večer jenom po tmě. Ani si nenosím baterku. To vzniklo nějak, že jsem ji vždycky jako zapomínala, teď už tam mám jako takový trochu zvyk, že ji prostě nemám a když se setmí, tak prostě už jenom sedím a nebo jdu spát. A že naskočím jakoby na ten biorytmus toho lesa, pak se prostě zbudíš fakt hodně brzo ráno a zase prostě vyrážíš hodně brzo. No, ale to dělám takhle specificky jenom když jdu sama. Já jsem se tě chtěl zeptat, než jsme začali šplhat na ten svah, že vlastně pro mě někdy bývá jako těžký bejt mimo své jako přirozené prostředí toho města, protože tam mám tolik věmů, že se mi nemůže stát, že jsem jako najednou sám se sebou a že někdy na mě padne úzkost. Už se mi to tolik neděje jako dřív, už jsem prostě jsem starší a chápeš, ale přesně, já už jsem velký kluk, ale dřív se mi to stávalo, že vlastně jako ta svoboda, nebo to, že máš jako otevřený ten prostor a tudíž máš i otevřený myšlenky a tak to ve mně zbuzovalo nějakou úzkost, jako podivno, jo. Tak to mě taky někdy smutno, no, ale to je normální, to zase přece je hrozně jako blbý, když ani nemá kdy ti být smutno, to je taky možný, že prostě někdy půjdeš na ten tramp sám, jenom aby sis tak jako vysmutnil. To je právě, že tam máš prostě prostor na cokoliv, no a nemusíš jako před nikým nic hrát. Teď, jak jsi mluvil, tak se mi vybavila jedna strofa z písničky, co složil můj kamarád David Dolenský, kterýho myslím tady taky budeš mít možná. A ten zpívá v té písničce, že všechno jak má být. Je to písnička o čundru, teda, že jako usínáš pod těma stromama a všechno jak má být. A to mi připadá, že to jako shrnuje fakt dobře, že prostě seš v tom lese, nemusíš
dělat vlastně nějak nic jako velkýho, jenom tam prostě seš a seš součástí toho místa. A to mi dává ten jako velký pocit, že je všechno nějak správně, no. Doma tohle zažíváš taky? No doma většinou není moc jako prostor pro to se nad těmihle věcmi zamýšlet, protože doma je vždycky jako nějak co dělat a furt něco řešíš a... No a ještě často je to, tyhle jako sebezpity jsou dost často spojený s tím nepohodlím, že jo? Že jako nejzásadnější nějaký rozhodnutí nebo uvědomění, co tak jako se životem. Ke mně většinou přišly, když jsem právě třeba šla někam do strašného kopce a už jsem fakt nemohla, nebo jsem měla horskou nemoc, nebo prostě mi bylo někde špatně, nebo jsem se někam táhla v hrozném vedru a tak jako v tu chvíli nějak jako přehodnocuješ věci tak úplně jako od základu. A zároveň prostě jenom jdeš, neděláš nic jiného, prostě jenom jdeš a můžeš, máš hrozně moc prostoru na to přemýšlení. Dobrý, tak jdem kousek dál? S Bárou jsme na výletě probrali ještě spoustu věcí. Třeba jak se čundruje v zimě, kdy jsou dny kratší a člověk si uvědomí, že pro dobré zážitky nemusí ujít desítky kilometrů. To už ale v tomhle podcastu nestihneme. Chápu, jestli vás dnešní výlet s Bárou navnadí na čundr. Nepotřebujete nic, ani dobré vybavení, ani lístek na vlak. Čundr se dá dělat kdekoliv a jakkoliv. Hlavně když máte pocit, že je slovy Báry všechno tak, jak má bejt. Jonáš Zbořil, Radio Wave.